Dneska tady máme zase po hodně dlouhé době The Sims 4. Měla jsem se k tomu odhodlávala, ale jdu se na to pustit, protože mám vymyšlený scénář, budem tomu tak říkat, co nás vlastně čeká tady v nový rodině, kterou ještě teda samozřejmě nemám, tu začneme dělat spolu. A samozřejmě baráček, protože ohledně toho si toho bude dít fakt hodně. Zapla jsem to fakt po hodně dlouhé době a všimla jsem si, že opět moje sestra tak trochu nakupovala, jo, takže máme tady další nový balíčky, takže na ty se musím podívat i sama, protože nevím, o co go. Na co se asi nejvíc těším, tak ukazovali před pár, nevím, týdnama ukazovali novou novinku do Simíku, že mají být asi vlkodlaci. Na ty se strašně teda těším. Bohužel ještě nejsou, ale těším se na to, nevím, kdy vyjdou, ale už aby to bylo. Vlastně, když se tak říkám, tak když tady máme vlastně bylo úplně nový jakoby lobíčko, tak tady máme hned, když si chcete vytvořit Simíka, takže se mě tady ptá, jestli si chcem vytvořit příběh. Příběh jsem ještě nedělala, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý, takže možná asi do toho půjde. Budou tady různé otázky. Já to zkusím rychle vyplnit a uvidím, co mi z toho vyjde, protože se začínám trošku bát, že by mi z toho vyšel nějaký paskvil. Vytvořila jsem si tady Simíka teda podle příběhu, odpovídala jsem tam na otázky ohledně lásky, nějaký slávy a takhle, jak bych reagovala, jaký jsou zvířata pro mě a jestli bych zachránila světa tak. Vytvořila mi to teda zatím holčinu, můžem si ji samozřejmě upravit. Mám tady daný rovnou, jakou bych mohla mít kariéru. Tajná agentka zase mi celkem líbí. Dovednost komedie, dovednost charisma, počátek prostředky standard, jasný. To, že jsem lamačka srdcí, že jsem romantička a možná jsem mladá. Samozřejmě dobračka, mám ráda romantiku a jsem veselá, což jsem myslela, že by celkem na mě šlo, protože když si vezmu, ono to vlastně nejde se změnit. Doprčic! Jsem se chtěla podívat, jaký tam jsou ještě charisma, který by jako ke mně seděli, ale řekla bych, že asi jako dobrý. Já ji asi upravím nějak. Samozřejmě dobrý mít takovýhle obočí, že jo, příjem. Ještě když se tak vezme, když si dám pryč svoji fasádu, tak už tam nic moc nezbyde. Máme asi první postavu, respektive mě, jo. Dala jsem si tady ještě jako vlasy, jsem si zapomněla dát jinou barvu, ale já nevím, k čemu bych to přirovnala. Takže bych to nechala na tý hnědý, protože za týden možná už hnědá budu. Ale to je otázka. Udělala jsem se tak, jak by se asi já potkala na ulici, takže většinou, když mě potkáte, tak vypadám většinou takhle. Většinou vlasy do drdelu, většinou jenom na natáčení mám rozpuštěný vlasy. To obyčejný triko, akorát asi jsem tam. Naučila jsem je nosit si. Co se týče ostatních věcí, jediný, kde se pak jako maluju a připadám si hezká, jo, tak je většinou s šatama. Jinak oblečení jsem teda trefila na svoje, co já většinou nosím, takže nic moc, nic vyzývavého, ale myslím si, že jsem celkem se trefila až jako na tu barvu vlasů, ale bohužel takovouhle jako tam nemáte, že jo. Samozřejmě tam přidáme i Vendu podle příběhu, aby jsme byli oba dva podle příběhu. Trošku nevím, co tam bude na otázky na ní a jestli vůbec jeho nějak odhadnu, ale necháme se překvapit. Mám asi vydělanýho i Vendu, taky jeho obvyklé oblečení jsou mikiny, jenom přes hlavu, jo, jinou pomalu nenajdete a bylo obtížný najít nějakou rozepínací, aby se mu líbila, samozřejmě se nám to nepovedlo. Oblečení nějak jako klasika, většinou červený, dělala jsem stejný pyžama, protože s Vendou většinou nosíme stejný pyžama, jo, je to divný, ale nám se to líbí. Ostatní věci asi jsem taky nějak trefila, hlavně když je to červený, tak vždycky u něj zabodujete. Jinak tuhle postavu jsem dělala na dvakrát, protože na poprvé tam byly dost divné otázky a vůbec mi to jako nevyšlo v představě, jako bych si představovala jakoby u Vendu, jakože jeho charisma. Nakonec na podruhé to vyšlo, to hledně počítačů, že jo, samozřejmě. Truhlík, jo, to celkem sedí, Venda je takový truhlík. A zasmušlý, to mi tam trošku nesedí, ale s tím jako nic neudělám, když tak to zkusím změnit pak v průběhu hry. Ale řekla bych, že jsme se trefili celkem na 80% dobře. Samozřejmě nemůžu zapomenout na naši Miu a Zoinku, takže tu si taky udělám. Trošku se bojím, že mi to bude trošku trvat, ale doufám, že se trefím a snad se vám bude líbit. Tady si budu muset trošku pomoct, protože u Zoe to je celkem těžký odhadnout jako její náprsenku bílou. Tohle nevím, jestli to se to vypadá trošku jinak, než jak zamýšlím, ale asi jako nic jiného nevymyslím. Zase tak špatně to nevypadá, si myslím. Což tomu podobná. Jo, bradičku máš bílou a kozinky máš tak bílý, ale ono ti to vede ještě takhle níž, takhle níž, jo. Zoe, myslím si, že přesně to seš ty. Já si myslím, že tak.
My už jsem asi měnit jsem nemusela, ta vypadá vlastně jako klasický mops, je to barva kapučíno, Vendovi se to strašně líbí, takže to je prostě Mia, teda takový divný ksichtík, ale bohužel to asi nezměním a má Zoinka, je štěňátko, jako je normálně tady v reálu a myslím si, že je dobrý. Takže takhle bych představila naši rodinku, víc nás zatím teda není, díky bohu, maximálně ještě tamhle ty rybičky. Máme tady druhou část tohle videa a je to vlastně stavění baráčku. Přestěhovala jsem se nebo nastěhovala jsem je zrovna do nového města. Ještě jsem ho vůbec neprocházela, určitě se na něj jednou koukneme, ale zatím jsme na svojí parcele a celkem fajn se zatím dál nebudu jezdit, aby jsme si to prošli pak spolu, ale líbí se mi zatím ta parcela, teda jediný zase rozdíl úplně máme jinde vlastně. I když my to jako můžeme hrát buď s pozadím takhle, takhle, to nevím teďka, jak to budeme hrát, asi takhle budu zvyklá, asi jo, no, to ještě uvidíme. Abyste pochopili, proč vlastně se opět pouštíme do semíků a s našema rolema, nebo s mojí rolí a Vaškovou, kvůli tomu, že v létě nás čeká menší update našeho žití a samozřejmě my to tady budeme prožívat spolu už v semíkách, takže tak trochu o 2 měsíce předběhnu, ne-li o pár více měsíců, ale 2 měsíce momentálně teďka, když jsme tady u týhletý stavby. Mým cílem v Simíkách je promítnout stavbu, kterou jsme si s Vendou pořídili nebo pořizujeme, teprve ještě není, ale bude. A trošku jsem zvědavá na vaší reakci, protože je to veliký. I my si sami říkáme, že to je veliký a vlastně já se tady budu dneska pokoušet vytvořit něco, co budeme mít my za pár měsíců a trošku se obávám, aby mi to tam přesně sedělo, protože když jsme si to zkoušeli promítnout do jiné aplikace, tak to bylo celkem hardcore, protože nevíte přesně, nebo víte ty rozměry a tak, ale aby se vám to tam vešlo, aby to nevypadalo malé ani velce, spíš malé, malé. Takže to se pokusím dneska vytvořit, uvidíme, jak mi to půjde. A i s vizualicí zahrady a tak. Takže dneska spíš si budeme pohrávat s tím, jak to tady bude vypadat celá ta zahrada a baráček a zároveň i design vevnitř, protože vím, že tady máme nové věci, některý, co se týče jakoby různýho nábytku, který od té doby, než jsem jakoby si minky hrála, takže to zkusíme dneska a trošku se bojím, možná to vidíte, fakt se bojím. Momentálně vám ani neřeknu, jak to momentálně vypadá, jo, protože si to nepamatuju, takže já si to vynajít, hodím si to sem na druhý monitor a bude podle toho pokračovat, protože si teďka nejsem jistá, jestli chodba pokračuje až sem dozadu, a nebo jestli je kratší. Ok, už jsem to našla, tak se podle toho budu řídit. Jo, ono to je tady ještě takhle vykouslý. Jasný, vidíte. Se člověk nedozví. Jo, už vím, co tam je vykouslýho. Asi teoreticky takový vypadá spodek. Největší goal, co bude, asi jsem dostat sem do tohleto prostoru, jak to říct, schody. Protože co si budeme v Simíkách, jsou celkem obtížný dát je do malého prostoru, když je chcete mít ještě k tomu zatočený. Takže to bude asi nejtěžší úkol, bych řekla, v této malé místnosti. Nebo ona není malá, jo, ale vypadá jako malá. Schody bychom měli, sice tím byl trošku porod, sice to nevypadá tak, jak by mělo, protože tady je jenom jakoby to jedno patírko, ale bohužel, jak ty schody jsou tady rozvržený, tak tady máme 2 patírka, musím říct, že i takhle to vypadá moc dobře, ale samozřejmě tu barvu ještě změníme. Vizualici prvního patra asi máme, když se takhle na to podíváme, tak tady máme 3 dveře venku, jakoby směrem na zahradu, že vchodovky, dveře do koupelny, do místnosti a i do obýváku a do místnosti. I vlastně okna už tam máme rozvržený, vlastně tady vepředu a tady na stranách. Teď bude oříšek 2. patro, protože to samozřejmě má i to 2. patro, že já se do toho pouštím, ale myslím si, že to 2. patro už bude trošku rychlejší, vypadá dost podobně, akorát místnosti tam jsou prostě jenom 4, takže to není až tak složitý tohleto zvizualizovat. Vizualizaci 2. patra už mám taky. Se tady máme schody, jsou tady 4 pokoje, koupelna a komora. Udělala jsem rovnou i střechu, která asi vypadá nějak takhle. Takže něco takového do budoucna jsme dobudeme mít takovou velkou krychlejc, obdelník spíš trošku. Ale moc se těším, teďka už bych začala asi jenom trošku designovat, co se týče barev. Ještě plně rozhodnutý nemáme, ale co jsme se zatím předběžně domluvili,
což je třeba červený barák, nebo takový červeno-vínový, nevím, jak to k čemu přirovnat, takový, představte si červenou pivoňku, tak něco takovýho, takže určitě bude taková ta fasáda, teda snad, a vnitřek, to nemám páru. Ale to, co se mi asi bude líbit, tak to asi budeme designovat pomalu, navíc nemám až tak velký rozpočet, takže spíš uděláme takový ten základ, nechci tady čítovat peníze, zkusíme si to teda všechno úplně od nuly, vím, že to nemáte, nebo někteří z vás to nemáte rádi. Tak aspoň víte, jaký to je. A takže vlastně nebude mít ani vyplněno úplně všechno. Teoreticky takhle budeme začínat i s Vendou. Nebude tam skoro nic. Podlahy jsem asi nějak rozmístila, ale samozřejmě doteď nevím, jaký budeme chtít. Jenom jsem dala návrh, kde budou dlaždice, kde bude dřevo, po případě u Vendy bude koberec. Celá žhava, bude si to uklízet sama. Ale určitě myslím si, že během toho, třeba jestli se dojdeme do té fáze, že když to ještě budu hrát a my budeme touhletou fází procházet, tak to určitě budeme měnit během toho, co my si vymyslíme. Zatím asi budiš, asi poznáte, že tady bude kuchyň, obývák, takže nebo takhle, projdeme si ty místnosti. Samozřejmě předsíň, kde asi bude nějaká stěna, tu tam doplníme, máme tady technickou místnost, tady je koupelna taková menší, samozřejmě chodba na schody. Tady bude mít Venda dole studio svoje, tomu tam taky vytvoříme. Tady ve velké místnosti je samozřejmě spojená kuchyň s obývacím pokojem a nahoře se nám nacházejí další čtyři pokoje a samozřejmě koupelna. Je to fakt velký na to, že tam budeme zatím jenom my dva. A samozřejmě dvě naše holky, proto jsme si tady vytvářeli, ale trošku nevím, jestli s tím máte někdo zkušenosti jako z rodiny nebo tak, nebo třeba známých nebo tak, ale řekla bych, že asi každý to tak bude mít, že strašně nervózní, nebo já jsem aspoň nervózní, asi během 4 měsíců stále furt nevím, jakou chci mít kuchyň, jo. Jakou chci mít, já nevím, jaký chci mít podlahy, jak vlastně nevím vlastně nic, jo, upřímně. Že myslím si, že asi až tam přijdu do té místnosti a uvidím, jak je veliká, tak třeba se mi něco jako naskytne, ale takový to je asi důležitý vědět, co chcete, skrz to, že vlastně se pak na to chcete koukat nějakou tu dobu, několik těch let, že jo, a nechcete to furt měnit, takže toho se trošku obávám, no, zatím, že nic nemám vymyšlený, jo. Je to takový jako, jak to říct, nátlak na to, že nevíte, co tam chcete, jestli vůbec něco, že jo. Asi bych možná teďka to tolik, mám se 23 tisíc, řekla bych, že nejdůležitější pro nás je to, že chceme si udělat jednu koupelnu, takže uděláme spodní koupelnu a ložnici a samozřejmě pak kuchyň. Já nevím, co bych tam dala teďka, tím třeba tuhle postel. Je to teďka úplně šumafuk, hlavní je, že budeme kde spát, nebo kde budeme mít kde spát. A tady tuhle tu koupelnu, že už máme 21 tisíc, no ono to celkem stálo dost, že jo. Tady momentálně v této malé kuchyni, koupelně, tak bude jenom, ale jenom jakoby záchod, sprcha a umyvadlo. Taková nahoře trošku větší, takže tam bude vana. Na tu se Venda strašně moc těší. Tady chceme mít takový obří, jakoby sprcháč, což tady bohužel jakoby není, který bude totálně celý prosklený. Je to trošku, budíš, tohle ten můžeme nechat. Je zajímavý, ale ne, takhle to prostě vypadat úplně nebude, že jo. Bude takový ten prosklený, kdy budete mít úplně takový to velký prostor, úplně všechno tam bude vidět. Celá žava, že jo? A takže samozřejmě je škoda, že to nemůžeme tady udělat úplně do detailu, ale aspoň trošku si to přiblížíme, jak asi by to teoreticky mohlo vypadat. Nevím, vždycky jsem přemýšlela, že bych chtěla mít koupelnu, mně se líbí strašně jako zajímavý kombinace, hodně se mi líbí třeba dřevo, tmavý dřevo se zelenou, jo, a takhle, ale furt jako taky nevím, jakou bych chtěla koupelnu, jo. Je to prostě takový těžký. O co bych se asi tady chtěla tady snažit u těch simíků, tak samozřejmě dávat víc dekorace a tak, protože myslím si, že i ve svém baráku budu mít ty kytky, dekorace a tak, koukám, že tohle okno budu muset trochu posunout, tak se toho chci trošku držet, že bych to tak chtěla i udělat, nebo zkusit aspoň, jak bych si to prostě představovala, jak bych to asi jako chtěla, aby to vypadalo. Takže se pokusíme dělat více dekorace. Doufám, že některým se zavděčím, ty, co chtějí do dekorace, tak je budou mít. Tak uvidíme. Možná by byla důležitá ta kuchyň. Možná by bylo dobrý udělat
My tady máme nový, možná ještě u nás jsem je, nebo takhle v Simíkách jsem je neměla, což jsou tyhle ty, který vlastně vypadají fakt moc dobře a dají se jí víc designovat, že mají i takhle prosklený skřínky. Vypadá to jako moc kouzelně a jakoby i ty barvy jsou jakoby jednoduchý, takže myslím si, že ten, kdo má rád takový ten jednoduchý styl, není to takový moc křiklavý nebo tak, tak si myslím, že se mu určitě zavděčí. Já se musím spíš podívat, jaký tady jsou ty kuchyně, protože já chci mít, je to asi divný, chci mít šedivou kuchyň, spodek je tmavej a pak je to světlý, jakoby nahoru už taková jako světlejší šedivá. Bohužel tahle ta kuchyň mi to nenabízí, tak kouknem jinam. Možná jako teoreticky by šla možná tahle ta, jo. Jo, ta asi jo, tady budeme dělat výjimečně teda i horní část kuchyně, kterou fakt nikdy nedělám. Fakt nikdy. Tak teďka ji výjimečně budeme mít. A tady to teďka napojím, jo. Nebojte se, napojím tyhle ty hnusy. Protože to nevypadá fakt moc hezky. Ne, tohle jsem nechtěla. A možná tady uděláme konečně i ty strany, které většinou taky nedělám. Jakoby, že si s tím chci fakt jako víc vyhrát, jo. Třeba jakoby tohleto, to vypadá, to fakt jako nevypadá hezky. Takže možná si kouknem, jestli... Tohle by možná šlo. Doprčit, co jsem nechtěla. Vedle. Cool. Sice to moc nenavazuje. A jo, budíš, necháme to. Není to sice úplně ideál. Není to ideál, to se mi fakt nelíbí. To bude takový jako voříšek, bych řekla. Jak tam zkusíme dát tuhle tu klasickou, to už asi bude. I když ne, taky vidíte, že vám to dá. Ne, už je to lepší. Aha, já tam spíš dávám jinou. Cool. Už to je v cajku. Jo, já jí měla otočenou totiž. To samozřejmě nesmí chybět, tak jsou barový židličky, protože ty si Venda strašně přeje mít barový židličky. Nikdy je neměl nikdy, tak strašně si přeje barový židličky, takže mu je tady i tak uděláme. Třeba co jsem přemýšlela je to, že bych si zvedla celou kuchyň o, nevím, 5-10 čísel, jakože by byla vyvýšena. To se mi třeba strašně moc taky líbí, ale s tím tak ještě nejsem jako dostatečně srovnaná, takže zatím to necháme klasicky, co je tady. Vrhneme se na ten vršek, ten vůbec nevím, jak vypadá, protože jsem ho fakt nikdy nedávala, což jako zatím to nevypadá tak zle. Asi bych to dala tady po těch stranách, možná tohle bych takhle posunula. Po těch stranách a myslím si, že máme asi tuhle tu kuchyňskou linku a samozřejmě najdeme tam světlejší šedivou. Zatím takhle to vypadá fakt nic moc, ale to půjde, protože jsme tady zatím, jak to říct, úplně holí. Jo, tahle ta skřínka tady asi moc nejde. Nedají se tady taky trošku, jo, daj, cool, teďka se říkám, proč jsem asi nedělala už dřív ty skřínky, protože ono to fakt jako vypadá hezky, ale řeknu vám z jediného důvodu, proč nedělám. Kvůli tomu, že když to dáte pryč, tak to nevidíte. Což je prostě, jako chápu, že ve výhledu, kdybyste tady koukali a nejenom byste tam měli s promětím vykváklý další skřínky, tak by vám to strašně vadilo ve výhledu, jo. Ale zase, když hraje třeba někdo, dá se to udělat, ale když hraje takoby v první osobě, tak je to celkem i hezký, jo. Je to i celkem hezký. Možná tady do té strany, já si teďka nejsem jistá, jakou tady mám já ukázanou. Jo, mám to tady jasný. Tady můžu teoreticky dát, aby jsme byli trošku originální. Tuhle tu celou velkou. Cool. Možná si ji tam dám. Cool, tak to vypadá mega cool a ta už tam by tam měla být vidět. Ne, není tam vidět. Což je škoda, protože teďka tam mám prázdný místo, že jo. Vzhledem to, že byste to dali do poloviny té kuchyňské linky, aby vám to jako vypadalo dobře. A ne, no to tam pak už není, jo. Vys například tohle. Takže možná ji tam asi dávat nebudem, protože to mě celkem mrzí, že tam jakoby není vidět, ale ještě se podívám. To mě zajímá, jaký jsou tady zakončení. Je takhle rohový, tak teoreticky nevím, jak to bude vypadat, ale ani až tak špatně to nevypadá, čekala bych to horší. Kouknem ještě na tyhle ty zakončení. Jasný, tady jsou takhle udělaný, jo, to bych musela vzít vlastně druhou stranu, tak možná tady vezmeme druhou stranu, tak to máme rovnou vidět i talíře. Teďka mě zajímá, jo, teďka mě na 1000% zajímá. Koukněte doma. Jaký máte kuchyňský linky, co se týče toho, jestli, že už jsem to někde viděla, jo. Jestli dáváte talíře nahoru či dolů, jako do horních skříněk, anebo do spodních skříněk. Mě strašně zajímalo, protože každý to dává prostě jinam, bych řekla. Co jsem tak zatím viděla. Takže mě zajímá,
co je lepší, protože já nevím, já jsem taky zvykla dávat je do spodních kecám. Vždycky jsem byla Ne, já jsem celý život zvyklá, že talíře, skleničky jsou vždycky nahoře. A už jsem se i potkala s tím, že je má někdo dole. Ne, skleničky, ale ty talíře. Tak mě zajímá, co vám třeba vyhovuje, jestli to je nahoře nebo dole. Samozřejmě, co tady nesmí chybět, tak je vlastně umyvadlo. Dáme tam někam myčku. Já třeba co chci do toho. Do kuchyně tak je velký dřez, protože velký dřez se vždycky hodí a je to mnohem lepší mytí, než když máte mrňavej. Tohle zrovna až tak velce, ale moc ne, no, tohle možná lepší. A samozřejmě velký krk a bílý umyvadlo. Pak jsem si vybrala strašně moc hezký, ne úplně ještě přesně, ale tohle se mi nelíbí, tohle kohoutek. Krásný bílý umyvadlo, jo, úplně boží, teda ještě nevím přesně tyhle ty pákovky. Ale je fakt moc hezký. A co dál nesmí chybět, tak je na čem budu vařit, že? Je hustý, že vlastně tady už tam to i nabízí v těch dodatkách, že už můžete mít zvlášť varnou desku a zvlášť jakoby troubu, což si myslím, že do dnešní doby je, bílo asi ne, do dnešní doby je fakt jako skvělý, že prostě je fakt většina lidí to má jakoby oddělený, ale většinou mají daný, že jim to mají vždycky pod sebou, což tady pod sebou to mít nemůžete, jo, prostě už tam máte nějakou věc a už to tam prostě nedáte. Takže já ji klidně dám vedle. Vůbec mi to nevadí, jinak můžete tady mít i malinkou, což je taky strašně kouzelný, že vám to nabídne. Já tak koukám, že my už máme málo peněz, no ještě to zvládneme. Tak je to fakt moc kouzelný, myslím, že samozřejmě myčku sem dáme. Dáme sem tuhletu a dáme do bílé, ne, necháme ji do šedivá, třeba ji dáme sem, to mi je jedno teďka rozložení, kde co bude. A na co nesmím zapomenout, tak je mikrovlnka. My máme sice černou mikrovlnku, myslím teďka, jo. No mi dala třeba sem černou mikrovlnku, nevím do budoucna, jestli budu mít furt tu stejnou, ale zatím ji tam necháme. Samozřejmě nesmí tady chybět pípač, třeba ho dáme sem. To je asi jedno, kde to bude. A co určitě budu chtít, tak moc na ty dekorace takhle v těch simíkách nejsem, ale tady určitě budu mít strašně moc dekorací na kuchyňský lince tady v rohách. Mně se to strašně líbí, když jsem třeba tady vím, že budu mít 100% kytku. Pak kytku na féra kytku, protože ty kytky jsou strašně hezký. Asi budíš dekorace jsem nějak rozdala a určitě co mi nesmí tady chybět, tak se těším, já je nikdy nedělala, nebo nikdy se neměla závěsy jako závěsy klasický, co máte jako třeba záclon nebo závěsy. Já jsem když už měla tak obří závěsy kvůli tomu v minulém bytě, aby jsme zakryli vlastně, aby to nebylo světlo, protože ani blbý žaluzie vlastně vám moc nepomůžou od světla, anebo vlastně tady mám... Dá se říct, že to jsou záslony jenom na dekoraci, protože jsem je vidět z ulice. Jinak jsem nikdy moc je neměla, ani moc jako nepreferovala, mně to přišlo takový nic moc. Ale jsem třeba do té, vlastně do tohleto okna, které patří na ulici, tak možná je celkem důležitý tam něco mít. Takže tam i teďka něco dáme. Budíš, dělali jsme tam něco krátkého, aby jsme stejně viděli. Třeba já budu mít vždycky takhle před těma, před tím letím, to mě zajímá, jestli tam, jo, dá se tam dát. Tak co určitě u mě nesmí chybět, tak budou parapety s truhlíkama. Teda nevím, kdy tam bude nějaká kytka, ale třeba snad příští rok, na jaro, na léto už by tam něco mohlo být. Jo, přesně něco takovýhle si představuju. Jestli na to přijde, tak to nevím. Aby to nevypadalo tak blbě, tak to dáme i sem. Ať takhle, jo, chápeme se, jo. Já si myslím, že asi cool. Mně se to asi líbí, ta kuchyň. Sice máme 8, skoro 9 tisíc. Trošku na vězeně jsme. Ale myslím si, že asi pro mě dobrý. Máme udělanou co? Kuchyň, koupelnu, ta je nejdůležitější a v rámci možnosti ložnic, kde můžeme spát. Vlastně my tam budeme chodit jenom spát. Co bude první, tak si najdeme samozřejmě práci. A nesmíme zapomenout na naše prdelky, dvě. Jo, ještě ten koš by se možná hodil, ten je celkem důležitý, že v simíkách, nevím, zatím asi dáme sem. Tak musíme něco udělat pro naše holky, aby měli kde spinkat, což bude tady, a nevím ještě kde. Protože když si, jestli teda kdo to ví, jo, tak my ještě s Vendou máme dvě morčata. Dva kluky, dáme jim jeden pelech, jdou se na něj, oni mají červen, on tohle se mi nelíbí, ale budiš. Zatím jim ho dáme třeba sem, jo. A hlavně misky, ty jsou důležitý a potřebuju dvě.
protože já nevím, jestli vám to taky dělá někdy PSO, ale holky si u nás jedna dostane jídlo, druhá dostane jídlo a pak si to vymění, jo, i když vlastně každá má jinou porci a jiný granule, ale vymění si to, jsou hlavně spokojený. No, v rámci možností si myslím, že to lepší momentálně za tyhle ty peníze, co tady máme, nebude. Já už to točím skoro 40 minut, ne? A myslím si, že ten záznam bude velmi krátký, ale to vůbec nevadí. Ještě co jsem dám možná, tak bude možná peračka, ale na tu se možná ještě jako vyprdneme. Zatím pro mě důležitý tohleto, jezus, to jsou prdělky moje. Jo, a čeho jsem si všimla, tak jsem Vendově nechala náušnice, takže ty mu musím zrušit. Ještě takhle, než vlastně dokoupíme zbytek našeho bejváku, tak vám popíšu, kde co bude, jo, aby jsme to měli nějakou představu. Takže někam sem musíme vecpat jídelní stůl. Ještě nevíme, asi jako sem půjde přes ty dveře, nevím, jestli v reálu se tam bude vejít, ale řekla bych, že snad jo. Tady bude samozřejmě sedačka, jakoby obývák s televizí. Tady Venda teda bude mít studio, nevím, jak si to zatím zamýšlí, ale bude to mít ani nevím do jaký barvy. Technická místnost, to vám asi nemusím říkat. Tady třeba pod schodymi chcem něco vytvořit, ale ještě nevím přesně co. Jo, se musím dát pak zábradlí i vlastně na ty schody, dobře, to necháme. Ložnice, koupelna, dětské skladiště, jo, tohle bude místnost na skladiště, po případě tady bude, jak se to jmenuje? Jakoby místnost pro hosty. Budiš. Jestli se to povede, toť otázka. Ale myslím si, musíte si nechat s tou kuchyní, jsem fakt spokojená. Ta se mi fakt moc líbí. Ještě možná bychom teďka se teda mohli, jo, jak to koukám, já nemám vůbec jako natření zdi, ale to vůbec nikoho netrápí. Vůbec to nikoho netrápí. A ne, možná příště se do něčeho vrhneme, určitě co půjde, tak ukážeme holkám ne, tři zablatní Miu a Venda si dá Zoe. Třeba co tak, jako u pejsku, tak Mia je takový větší závisláček asi na mě, Zoe trošku na Vendovi, teda to je spíš ještě zatím na nikom není moc závislá, ale to ještě přijde, ještě jsou malí. Vážně žerou z jedné misky? To je spíš jenom bug, bych řekla. Jo, byl to bug. Bože můj, okej. Tak možná ještě uděláme, dokud máme nějaký peníze, tak uděláme plot. Tak víte, aspoň něco, ať nám sem nalezou lidi. I když oni ty ploty jsou celkem drahý, tak koukám. Nevím, jestli se mi chce do toho pouštět. Ještě co vám popíšu, tak takhle jakoby ta zahrada, jak nějak bude vypadat, tady bude. Na automísto, tady bude moje hezký zahrádka, všude budu mít stromy, kytky a tak, já se strašně to těším, že teďka se mi už kytky nikam nevejdou, takže budu mít všude kytky po celý zahradě, taková džungle to bude asi. Ale já bych to tady asi ukončila, protože už to točíme fakt dlouho, sice to bude kratší video, ale myslím si na moje bulvy, to celkem byla námaha, ale příště se zkusíme pustit do dalších místností pomalu společně, to nějak uděláme, vytvoříme a už tam přišel nějaký soused. A samozřejmě nesmím zapomenout, že se podíváme po tomhletom novém městě, protože ráda bych si ho taky prošla, takže tak, uvidíme. No nic, my se vidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus.